Je neděle odpoledne a my zkoušíme hru o korunovaci Karla IV. Na počet výročí 700 let od jeho narození. Tak nám zabili Jana. Dobrý. Ne, zahy! No, tak jo. Teď jsme v lese a hledáme indicie, které nám tu ukryla naše hlavní vedoucí a pomocí nich se máme dostat k ukrytému nacistickému štěchovskému pokladu. Jsme v lese a moc nám to nejde. Našli jsme první pávorek. Tak to je dementní. A teď musíme najít ty indicie, které vůbec netušíme, jako kde mají být. Teď tady zkoušíme scénku, se kterou máme představit náš tým, který se jmenuje Vodní melouni. Ta scénka je vlastně o tom, co máme nakresleného na vajce. O třech melounech, kteří cestovali Saharou, potkali tam voraře a prožívali s ním různá dobrodružství. To, co teď je záběrou, je náš žavní vorař. Hej, vorař! Či baba! Právě hrajeme hru. A je to zábavný. A to je naše paní vychovatelka. Šárka. Jdeme na večeři. Já jsem zvyklá na chmě. A to je moje jíst.